Rozhodně hlavy nevěšíme, ano, výsledek samozřejmě jaký je, 28 bodů jsme dostali, to je pravda, ale my to hodnotíme pozitivně, protože celkově chuť v týmu, ochota těch kluků prostě makat a umřít tam pro každý balon je naprosto obrovská. A ano, dneska rozhodlo to, kdo udělal víc chyb, a to jsme byli my, protože ten tým se sehrává, je mladý, ne tak tolik zkušený. A bude, je tam prostě jenom jasná tendence být lepší a lepší. Jo. Dneska to opravdu rozhodovali individuální chyby a Finové jsou jak dobře namazaný stroj. Oni nejsou super rychlí, nejsou super silní, ale prostě nedělají chyby. Nedělají vůbec žádné chyby. A ta exekuce je 100%. To je něco, na čem musíme ještě pracovat do budoucna, protože tam ten prostor samozřejmě pro nás pro zlepšení je, ale říkám, vidím to jenom pozitivně do budoucna.